Dávno je tomu před mnoha lety, kdy jsem byl ještě mladý a student v Olomouci, tak nás s několika spolubratry vzal náš spirituál páter Pavlík na výlet do brněnské dieceze na Moravec. Asi chtěl navštívit nějaké své spolubratry jezuity. Páter Pavlík, ten byl vždycky připraven perfektně a živil nás vydatnými punkty. Ale když jel v tom autě nebo nějaké neformální setkání, zdálo se mi, že o to větší perly ještě rozdává. Zrovna to bylo z kopce a on najednou říká, motor nikdy nemusíš potřebovat. Ten se může dokonce i pokazit, ale brzdy, to jde o život, ty se pokazit nesmí. A říká, někdy v duchovním životě přijde lenost, nechuť, nějak to nejde. To není žádná tragédie, to přestane. Ale jsou jakési principy a musí fungovat mechanismy brzdy, za čáru už nejdu. Tohle to zlo neudělám. Moji milí posluchači, tuto vzpomínku použiji jako trampolínu, jako odrazový můstek k té dnešní části knihy Makabejské. Za krále Antiocha vzešel hříšný výhodek a jakýmsi způsobem se jako bílý, jedovaté rozšířil, rozrostl. Těžká doba okupace, těžká doba pro Izrael, těžká doba pro svobodu, pro různá náboženství a vlastně těžká doba pro všechno. Ale nás v tom úryvku musí něco zarazit a něco se ukazuje jako zcela nepochopitelné. Jak se může doba někomu zalíbit, ten, který třeba úpí, ten, který je trizněn, jak se to může zalíbit? V těch dnech povstali z Izraele bohaprázdní lidé a přemluvili mnohé. Pojďme, sjednejme s okolními národy v jakési jednotě smlouvu. Protože když jsme se odloučili, tak je tam hodně zlého. Stihlo nás hodně zlého. A toto se zalíbilo. A někteří z lidů byli tak horliví, že se odebrali ke králi a ten jim dovolil, aby zavedli pohanské mravy. Víte, jak mohu jít za nepřítelem, který mě trizní, který mě chce zabít, aby mi udělal milost, aby mi dovolil udělat něco, co je přímým útokem na identitu Izraele. Sobota, obřízka, to byly fundamenty Abrahamových potomků. Oni jdou vstříc zlu. Nepochopitelné. Ale to se opakuje. To je stále, protože ďábel, jak říká svatý Pavel v 6. kapitole Efezanům, ďábel je ten nepřítel, který nám bude usilovat o smrt duše. Proto tam nabízí jakési prostředky k boji, ale ne nikdy ne koalici. Já se nemohu domluvit proto, abych mohl s nepřítelem jakýmsi pokojným způsobem v jednotě žít.
Jak se tato historie stále opakuje, to už i v nedávné době bylo. Ein Führer, ein Reich, možná pak Sověty Kána později. Hledáme. A či ta nová doba, stejně tak to nebezpečí může nastat i dnes. Přizpůsobit se světu, ostatním, protože tak všichni dělají. Je to nebezpečné pokušení a jak krásně svatě zní, aby byla jednota. Ale za jakou cenu? Co tam vidíme ještě? Trhání knih, pálení. Za cenu roztrhání Božího slova? Vytvářet nějaké kvazi jednoty za cenu pošlapání, roztrhání učení církve? Odmítnutí, vyhození, spálení dobrých rád a zkušeností a krásných tradic? Dýchlo to možné na nás pesimismem, ale ten poslední odstaveček je plný naděje. Ale mnozí z Izraele se vzmužili a umínili se pevně, že nebudou tohle to dělat. Našlo se pár jedinců. A díky nim přichází a bude přicházet vždycky záchrana. Ono totiž dějiny nepatří těm, kteří se s většinou přizpůsobují zlu, ale těm, kteří spojení s Bohem v jeho síle vnášejí do světa dobro. Amen.